Sociální demokracie, to, co teď předkládá Ministerstvo práce a sociálních věcí, přijme, bude s tím pracovat nebo budete chtít ten materiál změnit? No, já z toho, co jsem slyšel, tam nezaznělo nic, s čím bych nemohl souhlasit. A ne, že my bychom to přejímali, ale my jsme v podstatě naprosto většinu těch bodů, které zazněly, už představili v rámci našeho volebního programu. Takže tohle jsou skutečně kroky, které by měly tu situaci, kdy tedy po 7 letech vlády pravice a jak říká paní kolegyně, kdy tedy se chystali dokončit nějaký plán v situaci, kdy máme 30 tisíc bezdomovců, 100 tisíc dalších je ohroženo bezdomovectvím, tak samozřejmě je nejvyšší čas skutečně aktivně začít tento problém řešit. Dobře, tak třeba konkrétně vezmu tu dostupnost a zlepšení zdravotní péče. Řekněte mi, jak to případně budete chtít provést, jaké budou finanční náklady na takovou změnu a jak to tedy případně sociální demokracie bude po volbách chtít zajistit? Tak zejména je potřeba obnovit sociální práci s těmito lidmi, individuální sociální práci, preventivní. Nemůžeme řešit ty problémy až v okamžiku, kdy ti lidé skutečně se ocitnou bez střechy nad hlavou. Je třeba těm problémům předcházet a možná by taky stálo za to, pokud už máme tak velké množství a dynamický nárůst bezdomovců, tak zanalyzovat případy, které vedou k těmto stavům. Ne, promiňte, já jenom právě chci se bavit úplně konkrétně. Vy jste sám říkal, že něco z toho máte taky v programu, tak asi máte představu, co ve chvíli, kdy se budou dělat zákony, budete chtít změnit, jaká případně bude finanční náročnost. Tak se znovu ptám třeba na tu zdravotní péči a její rozšiřování a dostupnost, anebo na řešení sociálního bydlení, ale zcela konkrétně už v nějaké paragrafované formě, jestli to máte připraveno. My jsme dokonce zákon o sociálním bydlení v paragrafovém znění předložili v tom uplynulém volebním období do parlamentu, takže my jsme ta řešení přinášeli, stejně tak jsme přicházeli s návrhy zákonů, které měly omezit lichvu, které měly zabránit podvodníkům a tak dále. Bohužel všechny tyto návrhy byly smeteny ze stolu. Samozřejmě, co se týče finanční náročnosti, tak nelze asi v tuto chvíli říct, kolik bude stát zdravotní péče pro tyto skupiny obyvatel, ale je samozřejmě potřeba se tomu věnovat, je potřeba obnovit tu sociální práci. Ta byla v podstatě zlikvidována, sociální práce na obcích za minulé vlády byla naprosto nehybněna jaksi. A pokud se s těmi lidmi bude pracovat, bude jim poskytována zdravotní péče a samozřejmě musí být řešeno to bydlení, protože platnosti nového občanského zákoníku, který ruší takovou tu povinnost zajistit přístřeší pro osoby, které dostanou výpověď z nájmu, tak se nám skutečně lidé začnou ocitat ze dne na den bez střechy nad hlavou. A tento problém je třeba řešit zákonem o sociálním bydlení nebo zákonem o existenčním bydlení, jak chceme, ale je třeba definovat kategorie lidí, které budou mít nárok na poskytnutí sociálního bydlení, je potřeba definovat standardy tohoto bydlení.